Do zápasu jsme vlastně nevešli úplně nejlíp. První čtvrtinu se nám moc nedařilo, ztratili jsme hodně bodů. Druhou jsme hráli už trošku líp, protože jsme viděli, co máme od toho čekat. A to stejné vlastně bylo u druhé poloviny, teda u druhé čtvrtiny. A nakonec jsme se naštvali a otočili jsme zápas. Každý takovýhle utkání se soupeřem, mezinárodním soupeřem, je cenná zkušenost, protože takovýhle zápasů za tu sezonu moc neodehrajeme. Soupeř byl fyzicky zdatnější, byl tvrdší, zaslouženě vyhrál. Jsem rád, že naši chlapci se skoncentrovali a že to dotáhli do nějakého, řekněme, zdárně dobrého konce pro nás i pro ně. Já se těším ze zápasu hlavně s mojich doskokou. Veľa košov jsem dal, ako jsem běhal, ako jsem vládal. Nastúpili sme do zápasu s veľkou energiou, nakoľko sme vedeli, že domáci tým už má jeden zápas v nohách. Chceli sme túto situáciu využiť, čo sa nám aj darilo od prvej štvrtiny. Vybudovali sme si 30-bodový náskok, chlapci doskakovali, bojovali, zbierali lopty. V určitom momente prišla fáza, kedy sme potrebovali prestriedať. Vtedy domáci tým začal hrísť a doťahoval náskok. No, našťastie sa to náš prospech podarilo dobojovať do konca.